posunout na bloce. Vyšarčík a je z toho branka. Tak přeci jen se budou domácí radovat jako první. A je z toho založení útoku, Veselý ho táhne po levém křídle a proháčkoval se až do zakončení a dává gól. Radek Veselý zvyšuje na 2-0 po nádherné akci. V první třetině jsme viděli jednu branku, v té druhé už 4 a stále ta druhá třetina probíhá obrovská šance Frýdku a je to 4-2. Tak to je neuvěřitelné. Hledali cesty, jak prodloužit ten zápas, tak sledujeme útok, který končí gólem. Tak to byl krásný gól. Šance hot take.